Co to vidím? Co to je tohle? To je nějaká kupele. Ukáž? Fuj! Sovo, je to hovno. Ukáž? Já to zkusím ale prostudovat. Moment, mám tu knížku, počkej. Kde to máme? A, B, C, D, D, A, hovno! Tak, počkej, tak, zkusíme to zapálit. Tak. Hoří! Hovno je to! Hovno, jdu si pro hovna si jdu. Pro hovna, na. Tak, to by stačilo. Ještě to řeknu zajícovi. Tak. Zajíc, čávej, tady mám hovna. Tam jsou též. Jestli chceš, tak si jdem tak, jo? Ahoj, čau. To víš, že jsme spolu hovna, to víš, jo? To se hodí, hele. Není to Ježek, čau. Hej, tam jsou hovna. Jestli chceš, vem si též, jo? Čau. Tak, to bude stačit. Tak. Co to má být jako? Co to je? Jako je to snad žerou, ne? Je to normální tohle? Hovna?